Existuje samozřejmě celá řada osvědčených přírodních metod, které mohou pomoci při kašli. A my se pokusíme alespoň některé z nich zmínit. Mezi ty nejúčinnější bylinky v tomto ohledu určitě patří jitrocel, mateří douška, podběl, dále též proskurník, lékořice, tymián, divizna, plicník, slez či šalvěj. Můžeme je užívat buď samostatně nebo hned ve formě směsí. Maria Trebe například velmi doporučovala směs jitrocela a mateří doušky ve stejném poměru. Pro děti a milovníky sladkostí bude určitě vhodnou formou syrup z těchto bylin, který lze užívat jak po lžičkách, tak i přidat do čeje pro slazení. Velmi účinnou a přitom jednoduchou metodou na kašel je cibule s medem, kterou můžeme podávat i dětem. Při silném a suchém kašli se velmi doporučuje buď teplé mléko se sodou, či černá řetkev, kterou nejlépe konzumujeme s medem. Při kašli velmi pomáhá teplo. Nejjednodušším řešením je v tomto případě buď použití solného polštářku, či pytlíčku se solí, kterou si vyrobíte doma sami. Sůl zahřejeme na suché pánvi a přiložíme na hrudník či záda. Polštářek nikdy nedáváme na oblast srdce. Teplo musí být vždy příjemné, takže hned ze začátku sůl zabalíme do ručníku. Obvykle se doporučuje zahřívat alespoň dvakrát denně, například ráno a večer. Tuto metodu lze aplikovat prakticky vždy, kdy není vysoká teplota. Při teplotě však můžeme teplo nahradit například plackou z medu, másla a mouky ve stejném poměru. Placku přiložíme na hrudník a zafixujeme na několik hodin, nejlépe před spánkem. Při kašli se též doporučuje používání zahřívacích mastí. Lze použít tymiánovou, jantarovou nebo například kostivalovou s kafrem. Výborně se též hodí prsní balzám či tymiánové máslo. Pomáhají též inhalace, při kterých používáme eterické oleje, například z eukalyptu nebo borovice. Přejeme vám hodně zdraví a příjemný den.